Ahoj, tady Adam a vítám vás u nového videa ze série Přestavit dodávky. A v dnešním díle už si doděláme takový spíše detaily, podíváme se tady na plyn, uděláme si venkovní stolek a další spoustu detailů. Tak jo, můžeme jít na to. Tak, hned na začátku si ukážeme tady ten pojezd na kole, který jsem vám minule neukázal, protože začalo pršet. Teďka taky začíná teda pršet, ale doufám, že to ještě stihnu. Takže je to takovýhle pojezd a tady jednoduše budou přidělen náboje přímo na kola s rychlou upínákem, takže tam jenom hodíte to kolo přes rychlou upínák, to upnete, tu vidlici a tím pádem by vám tam to kolo mělo držet. To si myslím, že je takový asi nejjednodušší způsob, jak to udělat, ale bohužel jsem nenašel nikde náboje do kola. Byl jsem ve třech bike shopech tady v Plzni a nikdy neměli, takže to nejspíš budu muset objednávat přes internet, ale to zase to než přijde. Takže zatím to tady takhle máme bez kol, ale my jsme to udělali ještě širší, jo. Takže tady by takhle se měly vejít tři kola a tady by ještě měl být malý prostůrek třeba na židličky nebo na stoleček. No a pak jednoduše vyšoupnete takhle ven, ne úplně asi nejvíc, protože pak už by tam nebyla taková, pak už by tam byla moc velká páka, myslím, že by to neudrželo ten pojezd, takže je to spíš na takovýhle větí, abyste tady k tomu měli příjemnější přístup takhle z boku, to si myslím, že úplně bohatě stačí. A vlastně ten hliníkový profil jsme nakonec ještě namydlili mejdlem, takovým tím tvrdým mejdlem, ne tekutým, aby to jezdilo ještě líp a fakt to funguje, že to fakt jezdí jako, si myslím, že poměrně dobře, není tam potřeba nějaká velká síla k tomu, no, ale zároveň je to natolik tuhý, že vlastně při jízdě by to nemělo nikam vyjet. Ještě případně sem dáme nějakou jenom zarážku jednoduchou, vlastně, která sem strčí a tím pádem by to nikam nemělo jezdit. Myslím, že takhle je to poměrně jednoduše, levně vyřešený a mně se to je líbí. Tak a teďka se přesuneme tady na plyn. Krátce v rychlosti, co se týče plynu, tak jsem musel vlastně celou tu místnost vyspárovat, aby tam nemohl vlastně nikam utíkat plyn a musí být taky dole výdech nebo prostě odvod vzduchu a zároveň je ta boba přidělaná. Takže v příštím týdnu už se udělá jednoduše revize, to je další bod pro přetypování dodávky. Tak co se týče kuchyně, tak jsem tady všechno vyspároval, to jste mohli vidět. To je samozřejmě důležité, aby mi sem nikam nezatekla voda pod vlastně dřez nebo tady kamkoliv pod to dřevo. A další věc, co jsem udělal, co jste mohli vidět, tak bylo osvětlení skříněk.
Takže každá skřínka teďka tady, krom teda tady tý, tam bude lednička. Takže každá skřínka se takhle rozsvící, jakmile ji otevřete, je to tady přes ten bílej vypínač, který vlastně přespíná, jakmile vy zavřete dvířka nebo otevřete. Dost lidí se mě ještě ptalo, proč tady mám takhle vlastně takový pruh volný, jestli mi nevyzbyl materiál, nebo co se stalo, nebo proč to tam je. A je to jednoduše kvůli tomu, že tam bude lednička, kterou vlastně vy jakmile takhle otevřete tyhle dvířka, tak se zároveň otevřou i ty dvířka ledničky. A právě, že ta lednička produkuje hodně tepla, samozřejmě, protože bere zevnitř z té ledničky to teplo a vypuští ho ven, takže aby ta lednička mohla dejchat, aby se tam úplně neutopila v tom horku, takže to je hezky tady, aby mohl proudit vzduch, takže proto je to snížené. To samé je pak i tady u těch koupelnových dveří, aby právě tady šla pak ta vlhkost přímo takhle sem k tomu větráku a dala si vlastně ta vlhkost hned vypustit ven a nedržela si tady uvnitř dodávky. Tohle video je sponzorované společností Surfshark, která poskytuje službu VPN. VPN funguje v jednoduchosti tak, že vezme vaši IP adresu, změní a dá ji do jiné země, což má za následek několik výhod. A jako první a ta největší výhoda je zabezpečení vašich dat. A to je nejdůležitější hlavně na cestách, když se připojujeme na jakoukoliv Wi-Fi v kavárně nebo v nějaké restauraci, tak nemusí být úplně bezpečná. Takže je důležité mít zabezpečené své data, když děláme jakékoliv bankovní záležitosti anebo když se přihlašujeme kamkoliv na cestách. Jako další výhodou VPN je přesměrování vaší polohy do jiného státu, což má za následek, že třeba na Netflixu se vám zobrazují jiné filmy nebo seriály, které třeba u nás tady v České republice nefungují. To je jedna z hlavních věcí, kterou já využívám, když nejsem na cestách. Surfshark můžete používat napříč všemi zařízeními, jako je třeba počítač, notebook nebo i mobil. Také máte neomezený počet zařízení, takže to můžete používat třeba pro celou rodinu a zároveň i pro své kamarády. Pokud použijete slový kód ADAMSLIFE, tak budete mít 85% slevu a zároveň 3 měsíce zdarma na vyzkoušení. A tím se stává Surfshark nejlevnějším VPN na trhu. A pokud by někoho zajímalo ještě něco víc, tak se určitě podívejte dolů do popisku, tam všechno najdete. Tak a to by asi tady bylo z kuchyně všechno. A teďka se podíváme na ten venkovní stolek, ze kterého mám hroznou radost. Tak co se týče venkovního stolku, ten už je prakticky hotový, chybí mi tam jenom pár posledních detailů, to je třeba jako ustřihnout tady ten druhý konec provazu a funguje to vlastně na stylu padacího mostu, ještě mi teda tady chybí zámeček, který by to držel takhle, ale funguje to teda na stylu padacího mostu, že vlastně jednoduše zatáhnete, jede a máte stoleček venku, kde už si můžete jednoduše sednout k němu. Máte tady stoleček, není to samozřejmě, že by to udrželo vás třeba na 60 kg, že byste si na to sedli, to určitě ne, je to spíš na jednoduše nádobí, na hrneček, talíře, to si bohatě stačí, toto udrží ten provázek, ještě tam chci udělat trochu lepší tato systém, ale vy pak jakmile dojíte nebo cokoliv už pojedete, tak to jednoduše zvednete, nám to takhle hezky zajede dovnitř a líbí se mi zase toho využití místa, že si krásně můžete sednout venku a akorát si vyklopíte stoleček. Já jsem spokojený. Tak a co se týče zatemnění tady toho okna na večer, vlastně aby se nebylo vidět, protože ona ta zatmovací folie funguje na tom principu, že tady je větší tma než je venku, nebo venku je světlo a tady je tma. A pak nevidí se dovnitř, ale jakmile se to otočí, což je prakticky vždycky večer, kdy vy se tady rozsvítíte, tak tady je větší světlo než vlastně venku, kde je tma, tak se vlastně obrátí ten efekt a vy nic nevidíte ven, ale zevnitř je sem vidět. Takže mi mamka ušila takovýhle hrozně hezký zatemňovací
zatmelovací deku a koupil jsem magnety, které se do toho jednoduše všily a vlastně takhle na magnety se to tam přicvakne a je hotovo, je zatemněno. A mně se to hrozně líbí. Hrozně pěkný i tady ten detail s tou dodávkou, to se mi taky líbí, to je super. A zároveň vlastně je to udělan tak, aby se to dalo takhle jenom na půlku odepnout vlastně. Takhle a vidíte takhle na půlku to máte zatažen. A mně se to hrozně líbí, je to super. Uvnitř je vlastně vlna, takže je to i tím trošku zateplený. Dopředu budu dávat taky ty klasický termofolie, který se dají koupit, ale tady to jsem si nechal od mamky užít, protože se mi to fakt líbí. I sem hodí taková jenom klasická, nebo taková hezká, prostě bílá, jednoduchá, nic složitýho, to sem hezky hodí a je to hrozně příjemný materiál. To samý bude ještě na zadních oknech, takže to tady bude takhle celá dodávka tím jakoby obložená, aby sem nebylo v noci vidět a bylo to zateplený. Takže díky mami. Tak a to bylo všechno pro tohle video. Nakonec jsem se rozhodl, že tohle nebude poslední díl, že ještě pár posledních detailů si doděláme v příštím díle. Chtěl bych ještě zkusit třeba si rozleštit přední světla, protože ty jsou trošku zažloutý a udělat takový fakt už jenom detaily, dodělávky tady v dodávce, protože už toho fakt víc nezbývá. A v příštím díle se i možná podíváme už na přetypování na STK. Pokud se vám tahle celá série líbí, určitě nezapomeňte dát odběr. Budu rád za každý like, odběr, komentář nebo sdílení. Děkuji všem, kteří přispívají na mém Patreonu. Určitě mě nezapomeňte sledovat na Instagramu. A to už pro tohle video bude opravdu všechno. A těším se na vás u dalšího videa. Zatím, čau.